Zaosi se tiskové konference zúčastní hlavní trenér pan Miloš Holaň, domácí trenér pan Zdeněk Moták. Nejprve prosím o zhodnocení utkání s Hustici Kouče. Prosím, trenér. My jsme dneska nehráli dobře. Od začátku utkání jsme byli nějací ustrašení. Asi pod tíhou toho, že můžeme to utkání prohrát, jak kdyby tam nebyla taková ta obrovská víra. Ale něco se s klukama stalo po tom gólu na 2-0, co jsme dostali. Tak se neskutečně semkli, bojovali jako jeden muž. Podařilo se nám za pěti dát gól na 2-1, to bylo strašně důležité. I to, že se mužstvo nesložilo, když jsme měli šanci z trestného střílení ten stav skorigovat na 2-2. Ale samozřejmě Olomouc tlačila, měli jsme tam chyby v obraně, měli jsme zase i problémy s disciplínou, ale opravdu charakterem jsme to dotáhli do konce. Série vyrovnaná tak, jak jsme to asi všichni čekali od začátku, nebo jsme o tom mluvili. Dneska jsme ten potřebný bod uhráli. Teď si jeden den odpočineme a půjdeme do toho znovu. Děkuji, trenére. Nyní prosím o zhodnocení utkání domácího Kouče. Určitě série vyrovnaná, ty zápasy jsou, vidíte, že to je o gól, takže vyrovnané zápasy, vyrovnaná série. My jsme nehráli dneska vůbec špatně, v těch prvních dvou třetinách jsme tam měli dostatek i vyložených příležitostí, na konci té druhé třetiny jsme dokonce nastřelili tyčku, to by bylo zase o něco veselější, dostali jsme takový na 2-1 gól přinesený do brány, ale prostě takové věci se stávají nejenom v play-off, ale i normálně v regulární sezóně. Bohužel jsme nezvládli třetí třetinu, bylo tam pár zajímavých momentů od všech účastníků na ledové ploše a my jsme bohužel jsme o ten jeden gól byli horší. Nicméně samozřejmě měli bychom to asi moc lehké, kdybychom dneska vyhráli a budeme muset se soustředit na čtvrteční duel. Děkuji, trenére. Nyní prostě prošel otázky. Pane Pasice, jenom na pana Holaně, dobrý den. Co to teda svědčí, takový to zmrtvých stání o síle týmu? Jste to naznačoval charakter? Prošli jste si asi něčím? Včera jsme to řešili. My si tím pořád procházíme, jo. Takže to jako nic neskončilo. Ale kluci bojují, prostě dávají do toho srdce, vidí, že nechtějí skončit tu sezonu a bojují, to je celé. Máš někdy nějakou otázku? Na pana Motáka, vrátil se dneska Lukáš Nahodil, tak uvažovali jste, že byste ho vrátili zpátky do té první liny místo Vojty Konečka? Neuvažovali. Máš ještě nějakou otázku? Nikdo, takže končím.